Proč jsem tady? Nic si nepamatuju. Si musím dát pořádně nahlas, ať ty jumpscary stojí za to. Jediná věc, kterou si pamatuju, je, že jsem řídil se svojí dcerou a manželkou v autě. A potom... Co to je za ksicht? Jo, aha, já už jsem ve hře. Co to mám na sobě, do píče? Co to mám? Já hraju za toho týpečka, co má pytel na hlavě z Resident Evil Boys. Jsi ten Pavlův otrok? Chat, what the fuck, to se neříká. To je náhubek prostě, protože čmuchám. Mě nechtějí pustit ven! Ha? OK, dobrý, někdo mi odevřel. Tohle je můj reálný streamovací pokoj. Tohle není moc dobře odlučněný, očividně. Halo, tady jsou schody dolů. A nebo se ještě můžeme podívat. Forsen unikl, opakuji, Forsen unikl ze samotky. Forsen unikl ze samotky. Jo, čer, mimochodem jinak, vzhledem k tomu, že na tady tom streamu je kritický úbytek plebs, tak modi mají zákaz banovat nebo timeoutovat plebs dneska, aby jsme podpořili jejich účast v chatu. Můžu psát všechno od Clash of Stars až po HZ vtipy. Beru vše. Ale sabové tady to privilegium nemají, protože ty by do prdele, jako měli trošit, ty by měli být na úrovni, ne? Surgery! Juhu, Juchajda! Juchajda! Prdel pozná středověk! Něco na točkys? Přeji hezký večer, pane. Tom si dík za 69 a přeju nádherný večer aj tobě, kundibátku. To máš na sobě BDSM masku. POV, snažíš se dostat ze sklepa, goth holky. Kámo. Jo, madmonk.gg, lomeno Agrailu si tady na stolíku. Ano, správně, to jsou záda. Ano, správně, to jsou... věci. Kdo tam furt žve, ty vole, jsi jde to taky? Paní, můžete zavřít píču? Já se snažím dostat do atmosféry. POV si Vojtěch 2016. Jako takhle nějak jsem viděl přes tu masku, no, to je pravda. Děkuju Foxyrát za 9 měsíců, děkuju vám chat za vaše sabíčky a rýsabíčky. No nic, jdeme po schodech dolů. Stupenky na Twitchcon jsou právě v prodeji. Doufám, že mají Prime subové, ještě slevu. Co jsi měl dneska k jídlu? Mám to na svém Instagramu. Nový Přemek for 8 Burger. Slovej kód na Mad Monk není, ten není v Česku. Je tam na dopravu zdarma, když to máš předplacený. Tady je tma, kurva, nic nevidím. Já to čekal, ty čupko zasraná děvko, píčo! Já jsem vyloženě věděl, že to udělá. A je nějaký nový Přemek v song? Hej, seriózně, měl by být. Ten burger si ho zaslouží. Včera už nechci dát hororovky reálně. Už mě to nebaví, tohle ty jumpscary, já už nemám tak silný srdce jako dřív, ale hlavně mi přijde, že už ty vole, už jsme jako přehororovaný, teďko frčí něco jinačího. Nemyslíte, chat? Už jako, co teďko frčí? Co je něco jiného, co můžu hrát místo hororovek? Co je opravdu trendy? Co je teď opravdu in? Skyrim jako Melichar? Já jsem spíš měl něco jako... Fonko dáme, to píč. Musíš jít do anime klubu, přesně do Maid Café musíš. Můžu se vychcat na postel? Jo. Co burger, hlavně že vrátili Rusty hranolky? True. Director's office a nemá to v nejvyšším patře, tak to je absolutní loser. Paprdel pozná středověk.
Dej si... Tady máš na pivo, až půjdeš za kočko holkami, Hajzet tě propá. Hajzet? Ten lhář a podvodník. To reakční prase. Děkuju Lukingo si za 69, Ricardo jík za 26. A děkuju ti Kalamity za giftit saba. Já se furt nemůžu nadechnout, dostane už ze mě někdo tuhle tupou opici, teda chci říct tuhle masku. Tak, o čem si čte, šéf? Human psychology a moje klíče. Výborně. Read the note. Dear authorities, Jason Mercer, je mu 37. To jsem já a jsem schizo. Rukesu, dík za 47. Co třeba takhle Nekopara 4 nebo Final Fantasy 7 Rebirth? To jsou hry, které jsou tematicky strašně blízko sobě. U obou dvou si chci vyhonit. Teda, chat to říká moje já erpím, že jsem šílený. Sem jdou všichni, kteří zapomněli použít Prime Resub. Vojta, si lepší Tool nebo Metallica? No tak jakoby jedna kapela už tak 25 let nevydala dobrý album a žije jenom ze svojí zašlý slávy, no a ta druhá je Metallica. OK, tady si můžeme něco promítnout. Nemáte nějakého kohouta v tomhle SI? Lambda? Ne, to je Landa! Hovno! Takže takovýhle metodiky na mučení tady používají. Tady se připoutáš a díváš se jak v mechanickým pomeranči. Je to všechno tvoje vina, zatímco začne hrát. Skineckej stát! Vojtas, taky teď jsem začala běhat a u tvých videí vydržím běhat i hodinu, je to lepší než songy. To je nejdýl, co se mnou když ženská vydržela. Reálně by ti někdo měl dát achievement. OK, a ten klíč je odsuď tady, kde na mě, kde mě jumpscarenul ten týpeček? Správně. Já se odsuď dostanu, boys, serveme si tu trapnou masku a budu moc progresovat. BT Pryphones. To nejde vzít přes to sklo, moment, musím se tam dostat. To tady někde dveře? Tady se nevidím, kurva, proč mu... Aha, tady je kamarád! Vidím, že jsi našel můj přístroj na hledání židů, díky Vojtas. Hans Lambda! On má taky pytel. Aha, oni tady jsou celou dobu dveře, já jsem jenom slepej. Takhle jsem se cítil, když jsem nosil na masku na streamu. Tohle to je, hej, takhle můj praděda popisoval výjezdy prostě Ku Klux Klanu, akorát nechápu, jak moc dobře věděl, ty vole, že takhle viděli přes ty masky. Divný. Medicines. Já jsem si přečíst, ups. Ha! Ha? Kde je ten telefon, kdo mi volá? Víš, čekal, že bude hnedka tady na recepci a je tady hovno. Kdo mi volal? Selection, ty musí, co? Ty musí vyčočit číslo. Error. Správný číslo je 0, 4, 5, 1. Tak to je mega trapný. Take me away. Ty vole, nebude to v těch notes, dokumenty. Tohle jste ten první, tohle jste ten druhý. Call from number 2120. Thank you.
My vole, samý kreténi. Dobrý, a když se něco odevřelo? Haló? Hail to the king, baby. Tady jsem ještě nebyl. Záchody, klasika. Tak jo. The worst toilet in Scotland. Našel jsem klíč. Banger. A co je vedle? Vedle je zamčeno. Unlucky. Hail to the king, baby. Já to mám tak nahlas, ty vole. To mám tak nahlas, že vyloženě Irisaby a Dona mě tady stresujou. Proč si nikdy nestreamoval Baldur's Gate 3? Protože to je super dlouhý RPGčko. Musel jsem to přežít s tím noobem Jack Cloudem. Haha, on se díval na Čekyho na Baldur's Gate. To bych nechtěl, ale užívej. Baruško, díky za 22 měsíců. Ahoj, Baruško. Ahoj. Jak pak se směla? Toto je Silver, zobe jen Madmonk z madmonk.gg lomeno Agrelus. Nemá rád Madmonk od Čekyho, Herdina a celé party. What the fuck? Pistu si jich ze 16, čus, ne? Jsem venku, boys. Protože tady jsou kurva lampy, jak ve viktoriánském Londýně. Může někdo ze mě dostat už tu sračku? V životě by mě nenapadlo se hrabat v posraném záchodě, abych něco našel. No jo, ale tak když ti tam spadnou, ty vole, když ti tam spadnou důležitý věci. Staff only. Já jsem staff. Tak nic. Kdo to tam stál? Who the fuck is this? Ona prostě zmizela. Ta hra je ale extrémně tmavá, já vůbec nic nevidím, ty vole, já to mám zhasnuto. Se podívám, jestli to jde dát brightness větší. Dáme to na 55 z 50 a určitě to hned bude lepší zážitek pro všechny zúčastněny. Já furt vidím píču. Death Stranding reference, chat Kojimbo to opět dokázal. Oni poslouchali Levitating od Dua Lipy. No, no, to se stává. Hej, proč takhle dejchám, ty vole, mně přijde, že mám prostě, že tohle z toho, že mám doma, že mám nějakou apnou. Jo, ona... Ona jenom machruje, že ona může přes ten plot, a ne já. Ty čupko, mluv se mnou. Nevím, proč v ten moment jsem se omluvil. A ona řekla, tohle je tvoje chyba. Typický ženink. Ah! Jo, a ona hoří, ne já. Haló? Evoken? Co to kámo je za boty? Sapiátore, díky za 3 giftnutý saby, děkuju moc. Morty, díky za 51. Vypni alarm. Skurvený alarm, pičo. Ježiš, ta kamera, to rybí oko, to je hrozný. Najdi Jessiku. Kdo je Jessica? My nejenže vidíme piču, ale my i piču slyšíme. Če, to je tak funny, ale vy zapomínáte na jednu důležitou věc. Já mám taky city. Má to efekt rybího oka, nebo se mi to jenom zdá? Ne, ty jsi se jenom moc dlouho díval na Poor Things, Emma Stone, protože vyhrála i Oscary. Slyším ptáčky. Fuj, není to iPhone, že ne? Dobrý. No jistě. Zásoba pivásků vedle pracovního notebooku, no jistě. Jessica bude o patro výše.
Děkuju, pane Paper, za novýho sabíčka. Teda pardon, za 69. Tady jsem nebyl. Tady jsem nebyl. Tady jsem nebyl. Jsem loser, který nikam nejezdí a nechodí. Ale ten New York to určitě změní. Haló? Tohle je stejný layout baráku, jako asi v 50 hororovkách. Poor Things vyhrálo Oscary, Melichar bude zase otravnej. On byl vyloženě salty, že Oppenheimer má tolik Oscarů. Jessica se zrovna převlíkala v místnosti. Měli jsme na dnešek plány. OK, a to proč tam nemůžu jít? Jaký konkrétně plány? Jo, ono se rozednívá, nestmívá. Čekaj, a Jessica je moje manželka, nebo... Take care of your daily needs. Optional. Proč je všechno optional? Čera, udělám svůj daily skin care routine. Čeky říkal, že jenom dva Oscary šli tam, kam měli. Posláva Petr, ty vole, je schopný říct, že minulý rok nevyšly žádný dobrý hry. A to samý ty vole na filmy, protože pokud ho Denisa nepozve ty vole do IMAXu na největší film roku, tak ty vole, on neví, že vůbec něco vyšlo. Tak, vysral jsem se, osprchuju se, umyju si obličej. Tak. Vojtas, řekneš nám prosím, proč jsi jediný známý influencer, který se sebou nemá žádný větší drama? OK, a jaký Herdin s kočkoholkama, to není drama. Brunslíkem na streamu, OK. Fety mind blow z rozchodu, to není drama, to je prostě to, že bohužel máš jako psychiku tam, kde ji máš. Heizet je ještě moc novej na drama, no tak to bych neřekl, vyloženě ho to živí. Melicharově Mama Houseu nemluvě. Jak konkrétně je drama nebo influencerská kontroverze, že Melichar bydlí u rodičů? Jak konkrétně je tohle v roce 2024 drama? To je to přepal. Kamu tady, kdyby si řekl, že je drama, že Fety je tlustej. Melichar v pornu je větší drama. Hej, tohle je pro mě strašně nepřirozený, že si dává mobil k levýmu uchu. Já bych slyšel úplnou píču. Ptal se nás, jestli bychom šli na narozeninovou party. Tudu. Hit the road, Jack! Co to je? Jo, to jabko si dáme jak Oppenheimer. Tak, všechno máme hotový. A čím je orem čen, sněs jablko. Správně. To je důležité, vitamíny. A co teď? Je už ty ready, moje manželka lomeno dcera. Já totiž nevím, co z toho to je. Petruško, dík za 3 měsíce. Ahoj, Petruško, ahoj. Hej, do prdele, tak kudy mám, co teď? Už můžu jít do píče? Není tady někde vstup, proč jít tak pomalu, ten idiot? Kde je vstup do garáže? Zkusím to tudy, má nastartovat auto. Když tak si zavřu tu garáž, pustím tam prostě vejfuk naplno a zůstanu tam. Myslím, že sice bude trvat moc dlouho, tak tady prostě umřu. Potom se vezmeš proč si beru baterku? Ten týpeček, ty je normálně, on je, kdyby věděl, že jde do hororové hry. Pa, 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 pa. Jsem v autě, jedem. Typek nemá klíče, jak to jde startovat přes kabely. Ha! Hele, když si umíš poradit, to je jak Chonkers třeba. Čet, dneska jsem posílal Chonkersovi, že Rytmus bude mít velký koncert v O2 aréně a poslal jsem mu, ty vole čum, tvůj táta to dokázal, bude O2 aréna. A on mi na to napsal. Ty vole, to je rasistický, kámo. Ale já si tam půjdu. Hej, kurva, cože tady dělám? Pičo, kdy už ten horor začne? Kámo, vy jste nejodravnější lidi na tady tom kanále. Vyloženě, kámo, tyhle zoomeři, když se 10 sekund tam neděje ty vole nějaký jumpscare nebo vlastní zvuky, tak jsou úplně v píči, totálně, chápeš? Ale když HiZ reaguje 3 hodiny na to,
jak lidi z IQ bubajícího, ty vole, blátá, říkají strašně moc slov, ale ve skutečnosti neříkají vůbec nic, ty vole, podstatnýho. O můj bože, kamo, 3 hodiny, ty vole, ani nejdu tam. Kamo, to je jak ty vole, jak dali toho autistu před ten výklad té matematiky a sledovali ho tou skrytou kamerou a on se furt kroutil na té židli, furt se kroutil a pak mu tam dali Star Wars a on 2 hodiny seděl a ani se nehnul, ani nedejchal a sledoval to. Proč se mi nenačítá donos stránka? Protože reálně Twitch se rozhodl, že mě zničí a že mě ostatní streameři vyšikanujou z téhle z té platformy. Hail to the king, baby. Bez prdele, mě odstranili z hlavní stránky a teďka už mi vypínají i donate button. Já si připadám, jak kdybych byl proruskej, ty vole, proruskej politický influencer, který mu postupně odstřihávají, to Hero, ten Patreon a všechno tohle. Mám jít tudy mas, jo, když se tudy mas svítí, že jo, to dává smysl, če? I should first explore the jaj. Euforii, díky za 8 měsíců. To je euforia reference. Poslední možnost je OnlyFans. Jo. What the fuck? What the fuck? Zle udělal. Máš emote oficovi rovná se, jsi proruskej, pravda. Komu volá zas? Nikomu ses nedovolal, kde je vůbec ta jeho žena, ty vole, tak přijel jsem sám nebo ne? To jí nechal jako v té sprše? Co to je za zvuk do píči? Ok, právě, že už můžu jít. Je v kufru, přesně. That's my girlfriend in a trunk. Slim, we could have been together. Toleruješ proruský moderátory, rovná se, jsi sám proruský. Ty vole, já teď toleruji aj komouše, kámo. Co jsem, ty vole? Co jsem tady, totalitní? Oooo, moje nová nemovitost. Čer, vítejte v mém novém kribu, can a low come up in your crib, man, fuck you. To nevypadá moc nadějně, tohle to asi neprodám, podle mě. Tuhle nemovitost. Opice, díky za 5 měsíců, děkuju ti, čus. 526-976-6656E, díky za novýho sabíčka, respektive za resub. 13 měsíců, děkuju. Tohle je Urbex Simulator, kde je hlavní postava Danny Three Man. Danny Tři Muži. Metro Exodus 5, za 5 euro, doporučil by mi někdo tuhle hru? Ano. Já. Je skvělá. Útulné vidlácké sídlo, nevidím problém. Jakože Melichar by tady se sem přestěhoval, už by nikdy neodešel. Na prdel poznáš předověk. Vojtas, pokud chceš kvalitní horor, tak se koukni na mr. Na mistra Beasta v bičifonu. Co je bičifon? Špak je to díky za půl roku, nazdar. V Praze si by tohle chtěli 10 mega, no to víc, protože kámo mít takovouhle velkou sračku v Praze. POV s Janek Rubeč ve svém 387. doporučovacím videu. Jo, ale báby tady dělají skvělej drobenkový koláč, takže... To je FOV, ale strašný, já se budu bát jenom toho, že se otočím a někde tady bude bubák. Může stát klidně vedle mě, já ho neuvidím. Vyprcaná baterka! Ach jo, už jsem zase bez ní odkázaný na... co se tady dělo?
Vidím tady kapesník, vidím tady pouzený kalhoty. Tady byla nějaká pořádná vesnická tancovačka lomeno mrdačka. Dohraješ At Dead of Night, to byla mega hra. To píšou všichni, ale jakmile jsem tu hru pustil, tak nikdo nepsal do chatu a ty vole monitor, procházet ten hotel bylo prostě na přezdržku, než jsem něco našel. Nevím, no chat, ty vole. Vždycky mě přijde fascinující, jak lidi ty vole jsou schopní si psát 1000 requestů o hru a pak tady nebejt na tu hru. Víš co, že jako ty vole, reálně ty hry, který mají nejnižší staty, o ty píše nejvíc lidí. Mně to přijde, jak kdyby, já nevím, ty vole, jak prostě ty dramata a tyhle ty sračky, co jdou lidi, který reálně prostě nic nepíšou nebo vůbec ty vole, to mají jako šedej šum. Ale pak ty lidi, co intelektuálně chtějí ty dobrý videohry a dobrý témata, ty se jako vozvou, ale bohužel prostě mají sice hlas, ale jsou v menšině. Možná prostě to vypovídá o tom, že ano, řeknu to, žijeme ve společnosti. Kéž by byl nějaký níž streamer prostě, kéž by byl nějaký níž streamer, který by hrál hidden indie jammy. Za chvíli vystřelí tady, za chvíli bude kuku, kuku. O, Ouija board. Kámo, já se potím jako prase, podle mě tady hoří normálně počítač vedle mě. Ta stará těží moje bitcoiny, já jsem o tom prakticky, já jsem o tom přesvědčený. Sleduje nás někdo, to je fotka, to je fotka toho, jak jsem přijel autem. Jimmyho Vendetta byla ale topka. Jako Jimmyho Vendetta ukázala, že lidi budou sledovat cokoliv, co má nápis Mafie. Co se odevřelo? Já to slyšel. To znělo jako nějaký dveře, ale kde? Hra je furt strašně tmavá, já se z toho můžu posrat. Tady není vůbec nic vidět. Kdo to udělal takhle tmavý? Yellow. Ne, tudy jsem nepřišel. Tohle je zamčeno. Tak proč něho jsem vzal, že je to tady zamčený do píče? Jebe tý hře. Tady jsou ještě dveře. To bylo u vás, boys. Vojto, co sakra jde v té hře? To je jedno, je to hororovka, ty vole, stejně. Důležité je, že se usadíš a občas se lekneš. Tím budeš mít doplněný dopamin, něco se děje, din, din, bam, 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 můžeš to sledovat TikTok, easy. A, výborně, chytnula se. Ty vole, kdo se mi tady takhle vykrvil? Ty vole, jako obyvatel téhle z té místnosti se teda pěkně vybarvil. Shut the fuck up! Proč je vyloženě, proč má ty ruce jak emotikon půl?
Vrať se zpátky Jessice, OK. Slyším kroky. Někdo tady běhá. A já potřebuji jít zpět. Čo, já se bojím! Rychle k autu. Proč tam tak nahlas tu hru do pirne? Viděli jste to? Viděli jste tu černou postavu s těma černýma očima? Odešla bouřka. A trochu prší. Odešla bouřka. Dík ho ptáku. Vexinko, dík za 20 měsíců. Ahoj. Ahoj. Jessica není v autě. Tak samozřejmě! OK, a co s tím? Já nic nevidím. What? Je to nějaký náhlas každopádně, já to trošičku slumím. Ať mě tady to neodjebe, tady neodjebe pečínku. OK, to je cesta, kterou mám jít, stopro. Jak daleko mám jít? Ty děvko! Suicide.
furt je to nahlas, jak debil. Až hrát a číst všechny ty sračky, však včetu píšou tak dva lidi od té doby, co skončilo intro, kámo, to je vyloženě nejvíc easy práce. Ty děláš ty boje, kdybych tady ty věc děláš, kdybych zvládal force and chat. Jsem hledal Jessica, našel jsem barák. Možná by mohla být tady. Hail to the king, baby. Ne. Šiško, dík za 22 jeků. Chleba ve váju, dík za 2 kill. Čáreno, dík za 69, čus. Hovno, poslední slice pizzy pro mě. Fuck yeah. Kdo rozrazil dveře do koupelny? Asi moje žena. Ztratila jsem se. Medikace, bing, tired soul. Super, ale baterka mi furt nefunguje, takže budeme muset progresnout bez ní. Co to je? Proč to svítí červeně? Tak nic. Zabarikádovaná část, tak tam určitě nemám chodit. Bu. Na prdel pozná středověk. Do píče. Dobík za 69, děkuju. Už má klíč v krku. To je klíč, že jo? No jasně, že je. Ty vole, tomu chtěl odemknout hlavu, aby vysypala všechny svoje malá tajemství. Zajímavé. Velice zajímavé. 72 hodin. Furt nefunguje baterka. GG's. To je klíč od té místnosti vzadu. Resident Evil 7 měl taky policaj v krku. True. Ne, tak tohle je na piču. Hail to the king, baby. Veré, dík za 29, nazdar. Sweet, už máme světlo. Tak to bude nahoře. Bingo. Jde tady rozsvítit, ale i když tady rozsvítíš, tak to je pěkně na píču osvícený. Nic není. Nemůžeš ani vylíst nahoru. LABS. Jaha, select item. Ano. Kdo klepal? It's very dark. Super, takže máme jako najít další baterku, to po mně chce.
tohle je nejhorší, tohle je nejhorší osvětlení v historii videoherních her, tak normálně, hej, tady prostě není vidět nikde. Jdeme na večeři. Kde to FOV jde zvětšit vůbec? Nejde? No jasně, že ne. Jak jinak? Hlavně, že je tady boob slider v menu. Ten je mnohem důležitější. O! Péča! Frajer, ty vole, frajer už to vzdal, ten prostě spadl z křesla. Vyjebanče skurvenej, hlasitej píčusy. Mám dost už tady z těch sraček. Nechali jste mi aspoň něco. Kurva, kde se rozsvícelo? Nevypadá to, že by tady něco bylo. Takže jdeme asi zpátky. Mně nefunguje baterka, takže nemůžu nahoru do té místnosti. Co to je? Nula. Co to znamená, že jsem já nula? Nebo to je layout bytu? To je kobra na stole? Nebo to je layout bytu? Já ti nevím. I don't know, Walt. Seriózně to mi neříkej, že nejde kurva v té kuchyni rozsvítit. A očividně nejde, tady je prostě tma jak v prdeli. Hele, ale vajíce jsou ready. No, já baterku u sebe mám, ale v inventáři má jako nulu, že je vybitá. Nebo potřebuju klíč k té skřínce nahoře, nebo potřebuju něco. Já zkusím jít nahoru s tady s tou nově získanou znalostí, že někde tady vlevo nahoře má být nula. Dva čáry na stole, to je rýsovačka. Co to bylo za zvuk? Tady je to furt very dark. Tadyhle to určitě budou dveře, akorát jsou schovaný skříní. Proč mě to automaticky zamyká? Select item, s tím nic neudělám. Prostomilá liška. Postel, malá gymnastka. Dobrý den, mistře. Dneska slavím své 18. narozeniny. Tady máš malinkatý dárek ode mě. Pane Faithful, děkuju za 69 a přeju ti vše nejlepší k 18. K 18. narozeninám. Vítej mezi plnoletými. Teďko tvůj život obsahuje hromadu zodpovědností, na který možná seš, možná nejseš ready. Každopádně gratuluju a zkus se moc nebožrat. Výborně, konečně progres. Kamo v té telce běží, ty vole, zase nějaký rudý sra... Bro se prostě přišel dívat. Tady je 7.
Co to měl? Měl klíč? Jo, můžeme hrát? Again and again. Ano, a jaká je druhá možnost? Exanimum the silent call. Tohle, na tohle už neskočím, bro. Já neskočím na to, že mi někdo volá. Mrtko, nemůžeš si v klidu sledovat svůj zasranou televizi? Nemám už na tyhle hororové hry, vole. Nemám na ně, nebaví mě to, nesnáším je. Jdi do prdele, fotbal mě taky nebaví, naser si, Ronaldo! Co tam bylo? Tam byl zase ten černej. To nejde zdvínout, když už je to zdvínutý! Přestaň zvonit! Nebojte, mistře, já nepiju, já se připravuji na pozici strojvedoucího a nechci nic riskovat. Jo, takhle. Můžu přestat s tím skurveným telefonem. Od čeho byl ten klíč? Já si myslím, že jsem mu vzal z držky klíč, ale nejsem si jistý, tady ještě sklep. Dělal jsem na tu hororovku super normál. No super normál je ta hra, co snímá si se tvůj mic a jsou tam dobrý jumpscary, ale prostě ty vole, ten developer je strašný edgelord a použil tam nějaký reální nahrávky. Takže já nevím, jestli to úplně chci hrát, no. Kamu, jak mám vzít ten telefon? V jedný ruce byl zámek na skřínce. Tak zkusíme... Jo, on to je padlock key, no tak to je na tu truhlu a to je slovo zvonění, je tu jenom proto, aby mě to sralo. Hail to the king, baby. Už to teď nejde po... What? Proč mi to teď nenabízí možnost to použít? Ty vyjebanče, pusni dovnitř! Kamu zasranej telemarketing, key a píl mi volá, jestli nechci 5 Vegas balíčků. No ten zámek s tím zámkem, tam nejde provést interakce. Ty jsi to zvýhnul a týpek tě trolí a na druhé straně telefonu jenom má puštěnou nahrávku zvonění. CF. Já mám pocit, že to je bugnutý, protože mě nefunguje. Interakce s ničím. Tady je jenom zvuk, tady je jenom tenhle zvuk, ale je všude ten zvuk. On je úplně všude. Já jsem se jim ho softlocknul. Daniel, dík za 30, děkuju. Grandy, dík za 58, čus. Ale ta hra by podle mě měla být uložená, ne? Můj tás volá Silver, že nemáš rád ukrajinský obilí. Silver. OK, tak, kde jsme skončili? Do píči, utajíle z toho. Skvělý, já si nepamatuju teďko to pořadí, jak se to odevírá. Ale pamatuju si všechny jumpscary, takže mě teďko reálně nemůže nic překvapit, chat. Someone has been in my room, taking all the beers away from my room. To už jsme měli. Telefon je zdvihnutý. Klíč. Dávaj.
Zavři hubu a dej mi ten klíč, vole. Ne, tyhle ty invazivní hlasy v mojí palici mě stejně nedonutějí to udělat. Proč furt pokračuju? Prostě to vyndej! Konečně, demente. Frajer si z toho nedělá prostě hlavu. Věk na to máš? Chat vyloženě, kámo, vy furt, jak jste starý, jak jsem starý, přespamoval bych každýho jednoho z vás, protože mluvím rychlejš, než vy píšete. Doslova, ty vole, totálně přehlasal a přespamoval bych kohokoliv z vás. OK, tohle se nemůžu furt použít, protože potřebuji ten klíč. Tak. Ahoj, menší než 3, přeji pěkný večer, menší tak. Než 3. Jemelíková, díky za 69, nazdar, jak to jde? Asi jo, mladí lidé nechlastejí, nespamují, nemají sex. To není vůbec pravda, byl jsi někdy u HZ, on řekne jediný slovo a lidi spamujou XD. Kamo, Irmaj HZ má nejjednodušší práci na internetu, on si objedná volt, pustí video, u toho videa řekne Clash of the Stars. A má kompletně celý chat zaspomenej XDčkama a pak může sledovat zbylých 15 minut, easy peasy. Bo mi připomíná mě, když donoři za mě dělali všechnu práci co týče humoru. Jsem rád, že si to někdo užívá takhle. Tam píšou důchodci. Ty se na mě už nedívej. Bitch, ty nečum na můj face. Nenávidím planetu Zem. Tak, tohle to už bylo. Jenom, měl by si slehnout na podlahu a dát dono 29 korun. To by vyloženě nefungovalo. To funguje jenom jednou. Ty budeš hrát Last of Us DLC, nebo to je jiná hra, ten Left Behind? No, já spontánně zahraju jenom Left Behind a odmítnu hrát tu původní hru. Jsem takto based. Kde byl ten druhý klíč, mimochodem? Ty šuplíky jdou odevírat, proč to předtím nešlo, ta hra byla tak bugnutá. Hlava týpka, jo, no jo, vlastně. Ta hlava týpka tady vpravo dole, že jo. Ahojda. Davaj, klíč mám. Hry nemusím čekovat, můžu jít do piče. Bro prostě udělal DDS zoom na něj se zvukovým efektem. Můžeš jít do piče s tím telefonem. A je to tady, už tam zase bugnutý. A je to tady. Teď to určitě nepůjde. Ono to fakt nefunguje. Zase to ne... To není možný. Padlock key, no. Tady má normálně game breaking bug. Tady má normálně game breaking bug. A nejde tím pádem dohrát. Chci se zeptat Silvera na pomoc. Ne, vůbec prostě. Tady o to, že ty jsi seknutej v tom, že se to snaží něco odemknout.
Asi jako sebrat klíč a na nic necvakat kromě zámku, no. Babiš Silver! Když už hrajeme hororovku, tak který Resident Evil, včetně remakeů, je podle tebe nejlepší? 247. To je včera končilo Top Dono a 15 000 korun bylo Top Dono včera. Kamo, může ten telefon jít do píči? Týpek na YouTube jde jenom k telefonu, takže to máš bugnutý. To ne. To ne. Hele, zkusím to ještě jednou. Na nic nebudu klikat, zkusím jenom jít telefonu, jestli se stane skript, jestli ne, tak zkusím jít k tý, tak zkusím jít nahoře k té skříni. Jestli se aj tam nic nestane, tak tuhle tu hru refunduju za to, že je unplayable a vezmu si zpátky svých 5 euro. Ne proto, že bych je potřeboval, ale proto, abych je naučil. Že tohle se nedělá. Takhle zvoní telefon Macronovi, když mu for volá Bimbish Man. Týpku je to taky dvakrát bugnulo, ale pak jsem mu dal skript na telefonu. A proč mně se nemůže dát skript na telefonu? Měl se na to vyjebat a prostě nechat volat Silvera. Proč teď zase pro změnu nejde rozsvítit v této místnosti? Tyhle, tady by to fakt chtělo, že bys měl třeba tečku uprostřed obrazovky, díky který by si viděl, na co do píči klikáš. Agitocka. Road 96 bychom mohli někdy dát znova, no. Na léto optimálně. Na píču. Silve, Kiaro, díky za 69, děkuji ti. Ano, točka je moje oblíbená disciplína. Tak si udělej tečku na monitor. Teď se odemknu už. Yellow, jsem tady. Zase nejde, že musíš projít ty hry, abys to nebugnul. No tady je ten Goofy S Atari systém. Tak máme. A teď bude fungovat. 247 není odpověď, co jsem chtěl. Vyber, bráško, jen jeden best Resident Evil. Představ si, že ti někdo dá pistoli k hlavě a ty se musíš rozhodnout, kde. Prosím, může se aktivovat ten skript. Prosím! Prosím! Ono by se to mělo zoomnout. Píče. Ta prdel pozná středověk. Čůrání nepálí, neřeže. Kakání jde samo, lehce a bez zácpy.
Hail to the king, baby. You cannot use the item here. Me va fan! Proč ten telefon je Marla Singer a je tam její číslo z Fight Clubu? Reference! Psal, že je rovnou za mnou. Kdo? Nefňukej mi tady, vole, nefňukej mi. A jako podělíš se o ten vtip? Podělíš se o ten vtip, ty krávo! Ano? Píči, musí to být tak hlasitý, vole. Co kdyby už fungoval ten klíč nahoře na ten zasranej padlock? To bych byl moc šťastný. Tak tohle je obličej, který může milovat pouze jeho matka. King Safe House. No, nice. Ty vole, já nehledám klíč, já to prostě šmiknu. And found myself alone with the painful thoughts that I struggled to put on paper. These weeks arms are heavy, there's a vomit on his sweater, mom's spaghetti. He's nervous, but on the surface he is calm and ready to drop bombs. But he keeps on forget. Kdo má do hajzlu zelený prchínko na hajzlu? To je zatím ta nejděsivější věc. Tady ty vole, kdo prostě to udělá jen tak sám? Chápeš mě, ne? Shrek. Mám zlatý bidet. Dobré čet, ale u vás se očekává, že jste idioti. Hail to the king, baby. No, baterka furt nic, nicméně Silver teďko udělá krátkej proces s tímto zámkem. Tada! Do prdele, proč je tady další... Kurva, tady zase jenom další kombinace. Ha? Že by to odsunulo tu skříň vedle. Ano! Tento den, ten den byla další noční můra. Se nedivím. Jdi do prdele se zapalovačem, fr. The silent call. While these calls are filled with hope, caution must be taken against the dangers hidden in the depths of darkness. The shadows of the past can overshadow the future, and brave soul must make choice amidst a loss. Every return demands a price. The returned loved ones may have changed, not only physically, but also spiritually. Angel named Silver responds to a deep call. Okay. A jak to nám dopíčí tu knížku?
Jo, aha, on jí vzal znovu, já myslím, že na mě něco skáče. Co? Jak vypnu tu knížku? Hej, ta ta knížka nejde dát do prdele. Motherfucker. Tohle se bude fungovat. Haha! Co tam je? It looks heavy. Puzzle. Ano, skvělý. Já znám ale tři kombinace, takže tu čtvrtou prostě typnu. Střelím od voka, tak zí... Co to je za zvuk? Vojto, musím říct, že vypadáš nejvíc zdravě a v kondici, co si tě pamatuju, dobrá práce, jsem na tebe pyšný. Puny, nazdar, čus, děkuju za 222. To nejenom, že vypadám, já jsem. A děkuju ti, od tebe to rád slyším. Če, když si neznáte Punyho, pan Punyman má YouTube kanál a je totálně nařezaný, chápeš to? On je sám 1,90 m kratos, obracející traktory jenom svým obočím. A tohle není zaplacená zpráva, to je reálná zpráva. A se jde tě od února, Chad byl na mojí lance v roce 2015. Já jsem nechci přečíst do píče. Proč mám vždycky takhle... Puniman je ten, jak vypadá jako Čeky. No, Čeky, kdyby přibral 40 kg čistý svalový moty. No super, já vím, jak jako složím ten kód, akorát přemýšlím, kam ho jako potřebuju. Chápeš mě? Tady přece nikdy nebylo něco, kde... Počkej, možná není to číslo, na který budu muset zavolat. Ne, vypadá to. Zdravíčko šéfe Agrlov a Getocka. Má být 4, no, a já znám 3 ty čísla. Tak možná jestli ještě nemusíš najít poslední. Clue. Possible resources. Nečetl jsi ten papír poslední, tam nic nebude. Drive in me, zeptej se Silvera. Driving me insane. All my life been so polite. Ve sklepě jsem nebyl. Tak nic. Suicide. Dobrý, super, bomba. Velice sadl nápisy, asi jako napsat ty vole. Asi jako napsat insane na moje čelo. OK, 0, a to je kolikátý v pořadí. Co? To je nejblíž tomu třetímu? Asi, hádám. A ta hra mi furt neřekla, kam to mám jako zadat, chápeš mě? Kam to patří, pany, kam to patří? Vojta, jsi si dobrý no-lifer, vždycky, když zapnu Twitch, tak jsi online. Tomu se říká práce, mladý už to neznají, sorry. Tomu se říká pracovní morálka. Tohle 7, tohle je nejblíž čemu? Tý dvojce, že 2, 7. CO?! CO?! Jak si tohle měl najít, kámo? Hail to the king. What the fuck? Jak si tohle měl najít? To mi můžeš... Ok, chat. Já seriózně nechápu, proč ty sračky vůbec hraju! Proč nemůžeme hrát kvalitní AAA videohry s nějakým příběhovým přesahem, emočním,
s dobrou režií, grafikou a všichni u toho budete spamovat Barry Schiller, protože vás to zajímá, hltáte každý slovo. Neuvěřitelný fakt. Takže Assassin's Creed Valhalla. No jistě. No jistě. No jistě. Kámo, vyloženě, schody do sklepa jsou po každý takový bait tam dát jumpscare. Každý jeden developer si nemůže pomoct. Jo! Čet, kdo začíná na takovýchto reprácích a takovýmhle monitoru, napište smiley face do chatu. Abych věděl, kdo je tady OG a kdo má nainstalovaný TikTok. Ty vole, kam jsem to prolezl? Kde to kurva jsem? Právě na tomhle monitoru na tebe koukám. Ty vole. Tak tohle je nejhorší umístění pro pračku a sušičku, jaký jsem kdy viděl. Jak se k tomuhle má slušný člověk, co tady určitě bydlí dostat. Ale. A do prdele. Ty vole, bro, tady má streamovací stanici. Pěkně kouzy. Aha, ok, dobře. Moc hezký. Co to je? Purnáče! Protože u toho ten lubri... Ale ne. On je prostě prepr se vším všudy. No jistě, aj s akustickou kytarou. Zahrál jsem si. Ho. Moje dcera, můj malý andílek. No a teďka měl vyřešit ten puc na těch dveřích. Kde my známe kombinaci tří věcí, takže to... My víme, že... Tohle bylo... Bylo to 7-0, že jo? A jaká byla finální ta ještě? Jaký bylo ještě to jedno číslo, co víme? Ta prdel pozná středověk. To znělo jako I don't know who you are, but I will find you and kill you. 2703. Ne, bohužel. Gotička lady hodila 4 měsíce. What? Ty vole, není to zhůru náma? Tím pádem by to bylo obráceně.
Čet, já musím ty vole, já to musím znovu projít, protože si to nepamatujete, kde co bylo. Na tom gauči, na gauči byla sedmička. Kde byly všechny ty věci? Čau Vojta, jsem z National Institutu pro měření testosteronu, prosím sundej si tři... OK, boys. Jako, dobrý, je to 1705? Dobře, máš hodu na to. Jako, to jsou kreativní způsoby, jak ze mě dostat triko, bohužel, to není tak jednoduchý. Navíc já už si triko nesundávám na streamech, mně už to přijde... Mně už to přijde dětinské chat a já už jsem dospělý člověk, který nemá potřebu tyhle ty věci dělat pro vaši hroupou pozornost, vaše XD. Sorry. Už nestimulou vaše emotikony. Oh baby, oh baby. Jsem tu! Kurva, kde... Falling pipe sound. Doslova na Oscary se slíkal spolu s Johnem Cenou, pravda. Vždycky jsem bojoval sám se sebou, nikdy nezním výsledek. Jsem tady a budu tady navždy. Ha? Deníček. Ty vole, ale holka na YouTube říkala, že si máš psát deníček. Do prdele běž s tím deníčkem. Já to nechci číst, zahoj to už. Proč tady jsem zamčený, když předtím bylo odemčeno? Puste mě! Entity. On tam musí dopsat fiální stránku, proto. Můžeš přestat sát na ten zasraný deníček. Jsou špatně udělaný ty skripty. Přijdeš odpolední, otevřeš pívec a Vojta zhraje hororovku, to je win-win. No pro tebe. Pro tebe jo. Ale já pivečko nemám. Ty vole, nejzajímavější věc na téhle hře je tahle loading obrazovka, která nevím jako, jaký ten týpek udělal, jestli ji tyhle nechal vygenerovat AI, nebo jestli ji od někud ukradl. Hail to the king, baby. No nic. To máme dohráno. Ale ještě tady mám jednu. There is another. There is another, Jen. Hail to the king, baby. There is another. Teď dáme Final Fantasy, což? Ty vole, na Final Fantasy mám chuť jako prasa, nemám na něj čas, pojď do sere. Tak.